Daňově diskriminovaná obec. Cedule s tímto nápisem se objevila pod tabulemi u vjezdu do Starého Města. Obec se totiž společně se 24 dalšími obcemi z Moravskoslezského kraje připojila k celostátnímu protestu proti daňové diskriminaci. Městní občan. Představitelé malých obcí tvrdí, že stát rozděluje daně nespravedlivě. Téměř polovinu dostává Praha, Brno, Plzeň a Ostrava. Tak já si myslím, že obec jako by měla být dotována jako každá jiná obec. Jo? Jako, myslím si, že k tomuto všemu se připojilo daleko a daleko víc obcí. Jo? Máme 6800 korun zhruba ročně na obyvatele a ostatní obce, ty větší, které mají nad 100 000 obyvatel, mají až 30 000 korun na jedno obyvatele. Současný stav je podle starostů menších obcí likvidační. Nedostatek obecních peněz se nelíbí ani obyvatelům vesnic. Rozhodně si myslím, že by se mělo víc dělat pro děti, že to tady jako trošku zaostává, i ta kultura tady je taková trošičku slabá. A musíme zbudovat veškeré chodníky, čekáme rekonstrukci mateřské školky, čeká rekonstrukce bývalé školy, dneska na multifunkční centrum, čeká opravy komunikací, chystáme samozřejmě kanalizaci a čovku. Radnici ve Starém Městě asi ze všeho nejvíc trápí stav mateřské školky. Hrozí uzavření, na nevyhnutelnou přestavbu školky obec zatím nemá dost peněz. Ta rekonstrukce je nezbytně nutná. Máme spoustu zapsaných dětí, které vlastně překračují i povolený počet dětí na jednu třídu. A hygiena už nám nepovolí další odklad na rekonstrukci jídelny. Protest proti daňové diskriminaci organizovalo Sdružení místních samospráv, které na tento fakt dlouhodobě, ale zatím marně upozorňuje. Z Bruntálska se k němu připojila například také Andělská hora nebo Razová.